Vážené a milé kolegyně, vážení a milí kolegové, vítám vás a zdravím vás na poslední přednášce z teorie práva, římská dvě, působení práva ve společnosti, otázky jeho efektivnosti. Budeme se zabývat v podstatě problematikou, která má syntetizující charakter, která se snaží odpovědět na otázku, proč je ve společnosti právo, a také i na to, zda lze zjišťovat míru efektivnosti působení práva ve společnosti a jaké vlivy mají faktory, které ve společnosti jsou, na nejenom obsah právních pravidel, ale na fungování práva vůbec. První takovou základní otázkou, jak jsem připomněl, je položení si otázky justifikace práva, zdůvodnění, proč ve společnosti existuje právo, otázky, která úzce navazuje na problematiku legitimity a legality, o které jsme hovořili. Dá se říci, že justifikací práva, to znamená ospravedlněním jeho existence, se zabývá zejména teorie přirozenoprávní, v novější podobě potom teorie sociologické. Typický právní pozitivismus si tuto otázku v podstatě neklade, Protože ji vidí v principu legality. Vidí v tom, že platí určitá pravidla, která mají být dodržována, a legitimní je to, co je legální. Je ale třeba připomenout, že v průběhu 20. století proběhl proces, který lze označit jako sociologizace pozitivismu. Na druhé straně pravděpodobně i proces sociologizace just naturalismu a zblížení přes tento most obou těchto původně dlouhodobě velmi kontroverzních nebo proti sobě stojících teorií. Co mám konkrétně na mysli? Teorie přirozenoprávní, o tom jsme hovořili opakovaně, a ti studenti, kteří naštěvují kurz právní filozofie, se zabývali touto problematikou detailně. Vychází z určitých konceptů transcendentního zdůvodnění nebo konceptů argumentace povahou věci nebo racionalistickým zdůvodněním práva, které už se blíží současným koncepcím společenským, které zdůvodňují právo ze společnosti samé. Prostě z potřeby regulovat chování lidí ve společnosti, snižovat entropii která při přirozeném běhu věcí je něčím společensky zákonitým vnášet určitý řád do společnosti ten základní rozdíl je možné vidět v tom na čem tento řád je položen zda je položen na představě vyšší autority nebo na představě prvotního hybatele nebo na představě přirozeného řádu, který je věčný a neměný a jeho narušení je nespravedlivé, nelegitimní. A nebo zda je založeno na tom, že řád je pro společnost nezbytný. Společnost nemůže žít bez určité míry jistoty, bez určité míry předvídatelnosti, a tedy bez pravidel, nejenom právních, ale i dalších pravidel, které uspořádávají vztahy ve společnosti, vztahy mezi lidmi. A v tomto směru se rýsuje vlastně základní potřeba a základní účel práva. Vnášet hmm. do společnosti řád a tím stabilizovat společenské vztahy. Říká se u societá i byus, tam, kde je společnost, tam je i právo. Samozřejmě, z hlediska vymezení práva můžeme ho chápat, jak jsme o tom hovořili, různě. Pokud ho budeme chápat v širokém smyslu všech pravidel, která jsou ve společnosti potřebná, užitečná, tak se do jisté míry stotožní právo se sociálním normativním systémem. Ale můžeme přistupovat také striktně pozitivisticky, což dodnes má svůj význam, kdy odlišujeme právo od jiných normativních systémů a to jak obsahově, tak zejména přes formu a instituce. A řešíme otázku vzájemného vztahu těchto normativních systémů. Připomněl bych, že v současnosti jsme svědky už delší dobu narůstání významu práva právě v tomto specifickém normativně institucionálním smyslu. Práva, které postupně Některé normativní systémy, nebo je určitým způsobem odsunulo na vedlejší kolej. Z toho důvodu, že dřívější tradiční předmoderní společnost byla založena na poměrně úzkém propojení tři základních normativních systémů právního. Morálního a náboženského. A ty měly působit v zásadě souladně. Pokud jde o situaci v Evropě, připomněl bych, že v podstatě od doby 30. leté války a v jistém smyslu už dříve dochází k rozdělování těchto přístupů, původně v náboženském smyslu a přenášející se do dalších oblastí, Vyčleňují se politické normy a další pravidla, slábne postupně význam tradic a tedy obyčejů nejenom v právu, ale ve společnosti vůbec. A sílí, řekněme, od konce 19. století, nelíždříve dříve, určitý normativně institucionální přístup ke společnosti. Vidíme zejména v posledních desetiletích nárůst této tendence, kdy stále více je společenský život jednotlivců, Sociálních entit, států, ovlivňován, usměrňován, regulován řadou pravidel a existenci řady institucí, které tyto pravidla stanoví, kontrolují, vynucují. Tím pádem fakticky vytlačují pravidla, která byla vzniklá spontánně, která ve společnosti nebyla vytvářena záměrně, cíleně a která byla přenášena z generace na generaci. Je to proces, který nejenom, že není uzavřen a snad doufejme ani nenastane takový okamžik, ale je to proces evidentní. Ovlivňuje ho potom Protikladně to, co se někdy označuje jako střed civilizací, civilizačních okruhů, kde nepochybně je to západní civilizace, která jde naznačeným směrem nejvýrazněji, ale proti tomu působí jiné civilizační okruhy, které se trvávají u tradičnějších modelů vztahů práva, morálky, náboženství. A samozřejmě je to jeden ze zdrojů určitých kolizí, nejenom určitých představ, ideí, ale i konkrétních normativních řešení. Můžeme tedy v této souvislosti říci, že dnes společnost není uzavřená, ale více či méně otevřená a je vystavena narůstající konfrontaci s jinými společenskými uspořádáními, dá se říci i s jinými kulturami, jinými přístupy a to je samozřejmě situace, která v té míře, jaké ji nyní známe, je relativně nová. V té souvislosti se poukazuje na, že to je, na to, že to je jeden ze znaků e, přechodu od moderní společnosti e, k určitým způsobem uspořádané e, a zdůrazňující úlohu e, v zásadě cíleně vytvářených pravidel a určitým způsobem racionálně fungujících institucí e, k větší míře. Toho, co lze považovat za určitý pluralismus, nejenom právní, ale pluralismus v základních životních přístupech, postojích, také kulturních odlišnostech, tradicích, etc. Pokud jde o právo, nestačí dnes aby plnilo jenom tu základní funkci regulativní a nakonec řekněme funkci jistoty, ale jsou kladeny na základě historických zkušeností a dá se říct i určitého vývoje, kterým proběhla lidská civilizace, jsou kladeny určité obsahové požadavky na právo. Minule jsem se zmiňoval o charakteristikách dobrého práva z hlediska jednoho z atributů právní jistoty, o tom, že je obtížné hledat substancionální vymezení v širším měřítku. My samozřejmě vycházíme z obsahového vymezení založeného na hodnotách svobody a rovnosti lidí. Ale dobré právo má i určité formální aspekty, které jsou právě spojeny s regulativní funkcí a s funkcí právní jistoty. Zejména je to relativní stabilita právní úpravy, její předvídatelnost, její nerozpornost a tak dále. Obsahové zaměření práva je potom důležitou funkcí důvěry v právo a také, řekněme, výchovy adresátů právních norem k dodržování právních pravidel vrátíme se k tomu ještě v další části přednášky, ale je zřejmé, že ačkoliv vycházíme z toho, že nepochybným základem působení práva ve společnosti je vymezení toho, co je dovoleno a co je zakázáno, a to, co je zakázáno je spojeno s povinnostmi a s hrozbami sankcí je soudobé právo založeno stále více i na pozitivní motivaci. Na tom, že e, má být alespoň většinou adresátů právních norem e, přijímáno jako výsledek určitého společenského konsenzu, jako něco, co má racionální základ, něco, co může být přitom předepsaným postupem měněno, pokud se ukáže, že buď již vůbec tato pravidla neplní svůj účel, anebo v daném situaci, která se změnila, už nevyhovují a tím se obnovuje vlastně důvěra nejenom v právní normy, které jsou napsané, ale i v režim jejich interpretace a aplikace naplňování v konkrétních společenských vztazích. Musíme si být ale vědomi, že. Společnost, ať již ji chápeme, že je na konci doby moderní nebo skutečně již na určitém přelomu doby moderní a pozmoderní, je společností pluralitní, ve které existují rozdílné zájmy, do určité míry i rozdílné potřeby a rozdílné hodnoty. Které se nutně jenom z části mohou promítnout do platného práva. Vždy zde bude situace, a možná se dá říci, že je to větší problém než v minulosti, kdy část společnosti odmítá. Etablovaný právní systém, a to nejenom z hlediska konkrétních úprav, které mohou být změněny nebo zrušeny, ale v řadě základních atributů dožaduje se například daleko volnější úpravy, která vytváří větší prostor pro svobodu. Nebo se dožaduje určitých domělých, nebo i odůvodněných antidiskriminačních opatření, které posílí roli menšinových práv. A tím v podstatě modifikuje princip rovnosti. Může se naopak domáhat v určitých konkrétních situacích omezení prostoru svobody a vytvoření podmínek větší jistoty, která v podstatě nutně je s takovýmto omezením svobody a zase naopak spojena. Již v 19. století, zejména v poslední třetině 19. století, kdy sílí koncepce z těch či o něch hledisek argumentující ve prospěch pojetí práva jako společenského fenomenu, sílí představa, že jsou ve společnosti rozdílné zájmy, zájmy rozdílných sociálních skupin, které se nutně střetávají, a obecným účelem práva je se snažit tyto zájmy řešit. Probíhá vlastně trvalý konflikt zájmů, zájmů nejenom mezi sociálními skupinami navzájem, ale i mezi většinou společnosti a menšinami, mezi jednotlivcem a státem, po případě šířejí veřejnými autoritami nebo institucemi, které mají reprezentovat veřejné autority. A tyto konflikty nejsou z povahy věci odstranitelné, ale úkolem práva je jednak usilovat o jejich věcné substancionální řešení, zejména samozřejmě v legislativě, ale i v soudních sporech nebo ve správním řízení. A v dalších formách působení práva ve společnosti. A jednak právo, různé, zejména i procesní normy, ať už z hlediska tvorby zákonů a právních předpisů vůbec, tak z hlediska potom řešení individuálních Sporů a individuálních případů, zkoumání i protiprávního jednání, po případě i dotváření právních norem, má být prostředkem jakési harmonizace těchto konfliktů. Které jsou imanentní každé společnosti. To znamená, že z jedné strany konflikty zájmů jsou něčím přirozeným, souvisí samozřejmě s rozdílným sociálním postavením, ale i s výchovou nebo tradicemi a podobně. A z druhé strany. Je důležité, jak takové konflikty jsou řešeny. Zda při dodržování postupu platného práva nebo jejich porušování, případně až odmítnutí celého normativně institucionálního systému, jehož je právo nezbytnou součástí. Zájmová teorie práva tedy usilovala nejenom o zdůvodnění existence práva z hlediska nutného prostředku pro řešení konfliktů, ale i zdůvodnění jeho existence jako vhodného kultivovaného nástroje pro řešení těchto konfliktů, který může být dále vylepšován. Souvisí to ovšem, si uvědomme, právě s určitou tendencí, pak, která ve 20. století se prosazuje, oslabování role neprávních normativních systémů a také způsobu řešení konfliktů tradiční cestou v podstatě mimoprávní a mimooficiální instituce. Například v rodině nebo v širší rodině, v pracovním prostředí, ale i v různých partách a podobně. Samozřejmě třeba v církevních komunitách a tak dále. Tím je potom právní systém možná do značné míry zatížen až přetížen čili narůstající tendence rozsahu právní úpravy, rozsahu různých forem řešení sporů, které jsou předpokládány právem a nárůstu institucí, které je mají řešit, je potom logickým důsledkem tohoto přístupu, který je vlastně rubem toho líce. To znamená toho, co asi je možné vnímat pozitivně, kultivace, řešení konfliktu zájmu ve společnosti versus narůstající tendence byrokratismu, rigidity, určitého ocizení, které je typické pro moderní společnost. Samozřejmě posunutí tohoto do relace širší, to znamená v našich podmínkách evropské zejména a dá se říci globální, to ještě zvýrazňuje. Ale dnes se považuje za standardní to, že se řeší pomocí práva i konflikty mezi státy nebo konflikty, které vznikají na nadstátní úrovni v rámci mezinárodního světového společenství. Na druhé straně nelze přehlížet že znova a znova se reprodukují prvky toho, co by mělo být v ideálním představě překonáno, to znamená rozhodující působení síly nebo hrozby silou, ať už tedy v nějakých vztazích osobních, rodinných a tak dále, nebo soukromých, nazvěme to takto přes vztahy mezi osobami a mocenskými institucemi až po vztahy mezi těmito mocenskými institucemi na státní i nadstátní úrovni navzájem. Z hlediska Účelu práva je důležité zvažovat, do jaké míry jsou naplňovány cíle, které jsou zprostředkovány prostřednictvím právní regulace. Právo nepůsobí jako určitý prostředek sám o sobě. Ale vždy v té či oné míře je nositelem určitých představ o žádoucím chování, o tom, co je správné a co je třeba prosadit v různých oblastech společenského života. Nakolik život společnosti je stále složitější, natolik narůstá rozsah právní regulace a stává se komplikovanější, méně přehledný. Hovořili jsme již o tom několikrát, zejména z pohledu toho, že existuje více takzvaných ohnisek zdrojů právních norem, které přirozeně vedou ke kolizím, které jsou v oblasti jednotlivých částí právních řádů. Z hlediska společenského zdůvodnění existence práva, to znamená z hlediska řešení konfliktu zájmů a různých potřeb, je Neopominutelná otázka cílů v právní regulaci, přičemž tyto cíle jsou vlastně určitým subjektivním nebo chcete-li subjektivně objektivním vyjádřením těch zájmů, které jsou ve společnosti sledovány, ať už zájmů. Převládajících nebo dílčích zájmů, které jsou považovány alespoň v určité době a určitými mainstreamovými přístupy za vedlejší nebo okrajové. Tyto cíle si samozřejmě klade každý člověk. A má určité někdy vyhraněnější, promyšlenější, propracovanější, ale někdy přece jenom méně strukturované a nahodilejší cíle svého života, svého jednání. A ty se dostávají do konfrontace s cíly, které jsou sledovány politickými silami, které eh, ovlivňují společnost a které se promítají do státní, případně nadstátní politiky a samozřejmě i do práva. Tyto cíle zdaleka nemusí být eh, bezrozporné. Naopak z povahy věci plyne, že eh, stát, nebo i státy z hlediska mezinárodního práva by měli sledovat veřejné zájmy a tedy obecné cíle, cíle, které jsou přijímány v širším měřítku národních států nebo i v širším měřítku mezistátním a nadstátním. Zatímco jednotlivci uvažují primárně, O svých individuálních cílech, které mají naplňovat jejich individuální zájmy. Už z toho plyne určitá přirozená kolize mezi obecně závaznými pravidly a mezi individuálními představami, které mají ti, kdo jsou vlastně adresáty právních norm. Toho si musíme být vědomi a samozřejmě je celkem standardní, že v té či oné míře bude docházet ke konfrontaci mezi představami jednotlivců a obecným veřejným zájmem. Na druhé straně, v podmínkách demokratického právního státu, jak jsme, O tom hovořili, by i veřejný zájem měl alespoň zprostředkovaně naplňovat individuální zájmy a individuální práva. Neměl by je přehlížet. To ale platí samozřejmě jako určitý obecný požadavek. Nikoli v každém jednotlivém případě. Musíme si uvědomit také, že i vymezení subjektivních práv ve smyslu, že to jsou práva, která jsou zaručena normami práva objektivního, je konec konců dáno normotvůrcem, tím, kdo vytváří pravidla. Samozřejmě může být výsledkem určitých tlaků, určitých požadavků až po Revoluční proměny společenského a státního uspořádání, ale v zásadě jednotlivec sám o sobě obtížně mění prostředí, ve kterém žije, a musí se v té či míře přizpůsobit tomu právnímu prostředí, které je nastaveno a do kterého se narodil a které do značné míry většina lidí chápe jako součást objektivní reality. Můžeme tedy k tomu říci, že tato divergence jednotlivce společnosti a státu je svým způsobem imanentní vztahu práva a společnosti, protože samo právo je chápáno jako normativní systém, který je garantován státní mocí nebo šířejí veřejnou mocí. Neznamená to nutně vždy konflikt, ale v zásadě nelze ani předpokládat ideální harmonii. Současně si musíme být vědomi, že zde bude určitý rozpor i mezi skupinovými a obecnými zájmy. V podstatě takzvaně mutatis mutandis, obdobně jako v té rovině Individuálních zájmů a cílů, a obecných zájmů a obecných cílů. I skupinové zájmy, a to nejenom třeba ekonomické, ale i zájmy z hlediska různých jiných aspektů života společnosti, třeba významu kultury nebo sportu nebo podnikání. V konkrétních činnostech a tak dále, se mohou dostat do kolize s jinými zájmy, skupinovými, anebo s tím, co převládlo jako zájem prosazovaný těmi, kdo mají moc. To mohou být demokraticky vytvářené elity, ale mohou to být také elity nedemokratické. A konečně, Nelze zapomenout ani na to, že z povahy věci mohou být rozpory i mezi cíly právní regulace navzájem. Že se dostávají do konfliktu obecně sledované zájmy a tedy vytýčené jako cíle, ať už krátkodobé nebo dlouhodobé. Připomněl bych v této souvislosti, že hodnoty, o kterých jsme hovořili, které jsou z hlediska práva důležité jako objekt právní regulace, ale i jako cíle právní regulace, jsou právě finálními cíly regulace. Jsou vlastně vyjádřením cílů, které již nepůsobí jako prostředky k naplňování jiných cílů. Relace cílů z hlediska působení práva ve společnosti je tedy velmi složitá, jak v té rovině vztahu individuální, skupinový, obecný tak nakonec i v rovině individuálních cílů navzájem, skupinových cílů, ale i tedy obecných cílů. Přičemž zase tyto můžeme dál rozčlenit na cíle krátkodobé a dlouhodobé, které jsou také v eventuálním možném rozporu. Lze to demonstrovat opět s ohledem na současnou Epidemickou situaci docela názorně na vztahu ochrany zdraví a životu lidí versus cílů týkajících se hodnot vzdělávání, podnikání, finanční stability a vůbec ekonomické stability. Rozvoje kultury, včetně kultury tělesné a tak dále. Hodnot cestování, poznávání jiných zemí. Je zřejmé, že krátkodobým cílem v období jakékoliv epidemie, natož tedy pandemie, je ochrana zdraví a životů lidí. Ale z hlediska, protože to, je, nebo to jsou hodnoty, které jsou bezprostředně ohroženy. a minule jsem hovořil o tom, že vlastně se jedná o subjektivně oceněné potřeby a potřeba života je vůbec na prvním místě a za ní těsně následuje, potřeba zdraví, čili mají objektivní základ s tím, že hodnotově se dostanou preferenčně výrazně nahoru ve srovnání s jinými hodnotami. Ale dlouhodobě je třeba zvažovat při regulaci prostřednictvím práva nejenom tyto hodnoty, ale s do značné míry je stále poměřovat s hodnotami jinými, byť dočasně omezenými nebo utlumenými. Znamená to, že je rozdíl mezi odborným přístupem, kdy odborníci budou vždy vidět svoji oblast v relativně úzkém vymezení ve vztahu k jiným oblastem, a tedy jiným cílům, jiným hodnotám, které jsou sledovány, kdežto politici mají být schopni právě porovnávat tyto jednotlivé hodnoty, potřeby a zájmy a nacházet relativně optimální řešení. To samozřejmě v nějakých mimořádných situacích z jedné strany je poměrně složité. Z druhé strany vlastně právě mimořádná situace umožňuje i používání právních prostředků, které by za jiných okolností byly nepřijatelné. A dochází samozřejmě k posunům, nebo by mělo docházet i k posunům z hlediska požadavků které jsou jinak kladeny na procesy tvorby, interpretace aplikace práva. Samozřejmým důsledkem bývá zejména vysoká labilita v právní regulaci, která je daná rychlými změnami v prostředí, přičemž ty by neměly být chápány jako něco cizorodého nebo Něco, co se budeme snažit potlačit, ale naopak využít k tomu, abychom se snažili optimálně naplnit určité cíle. Konkrétně tedy měnit tu pozici podle těch preferovaných hodnot a zároveň optimálně rychle. Měnit úpravu zakazující nebo výrazně omezující činnost v ostatních oblastech tak, aby se minimalizovaly nezbytné ztráty, které nastávají v důsledku buď úplně uzavření nebo výrazného utlumení určitých činností. Na to se názory mohou rozcházet a vlastně měly by normativně a institucionálně být stanoveny podmínky k tomu, aby dočasně se omezil prostor pro prezentaci zcela rozdílných názorů, rozdílných přístupů a byla svěřena rozhodovací pravomoc Existující instituci z pravidla to bude buď vláda nebo prezident republiky nebo prostě jiné orgány moci výkonné, které pod určitým dohledem parlamentu a soudů mají prostor pro reakci na takovouto mimořádnou situaci. Ale i v běžných podmínkách. Není úkolem odborníků, aby řídili stát a vytvářeli právo. Mohou vnášet své expertní pohledy, věcné nebo připomínky právní z hlediska požadavků na to, aby právní úprava byla konzistentní, zejména a byla naplnitelná, jak z hlediska prostředku pozitivní motivace, tak přiměřenosti negativní motivace, to zná sankčního mechanismu a jeho reálného naplňování. Ale musí rozhodující slovo mít zejména volení představitelé občanů, kteří nejsou specialisty a kteří se mají trénovat, byť vyšli z určitého prostředí, včetně určité úrovně vzdělání a kvalifikace, specializovat se na řízení společnosti, ať už v rovině legislativní nebo exekutivní, po případě i v dalších oblastech, mám na mysli třeba kontrolní, Činnosti nebo v oblasti specializované na ochranu práv a podobně. Ta míra političná zase by měla být samozřejmě různá, o tom jsme mluvili už mnohokrát. K tomu bych uzavřel, že musíme si být vědomi z hlediska právní regulace. Že harmonizace cílů právní regulace je proces, který opět je vlastně nekonečný a který je vlastně chápán dnes jako podstata politiky, politické činnosti, přičemž, jak víme, je odstupňována. Míra relativní stability a relativní proměnlivosti rozhodnutí obecné anebo individuální nebo smíšené povahy, která jsou přijímána z hlediska tedy právní formy. Pokud jde o problematiku, Cílů ve společnosti, je třeba vidět, že jejich sepětí ze zájmy je projevem toho, že ve společnosti se do značné míry prosazují určité zájmy a určité představy a požadavky spontánně a že celý proces působení práva ve společnosti není převoditelný do procesu záměrného procesu, který by byl plně pod kontrolou, abychom tak řekli, plně racionální, protože tyto zájmy nemusí být někdy i racionálně uchopitelné a ve společnosti se spontánně vytvářejí různé představy o tom, co je žádoucí, co je správné a uvědome si ale i, co odpovídá zájmům určitých sociálních skupin nebo vlivných sociálních skupin, dokonce i vlivných jednotlivců. Z tohoto pohledu působení práva ve společnosti není proces, který by byl prost určité míry spontánnosti i při snaze, kterou vidíme v rámci moderní společnosti, tuto míru spontaneity omezit nebo nějakým způsobem snad i potlačit. My nacházíme tuto spontánnost jednak v takové tradiční, řekněme, a výslovné, explicitní podobě, a jednak v širším měřítku působení práva, když ho budeme zkoumat v dalším časovém horizontu. Připomněl bych, že v tom striktním smyslu je to právní obyčej jako pramen práva, který je založen na spontánejtě. A určitou roli hrají i zvyklosti nebo i ustálená praxe a podobně, odkazy na tradiční postupy. Přestože jsem připomněl, že pozdně moderní společnost, ve které se zřejmě nacházíme, je společností, která se snaží víceméně odpoutat. Postupně od určitých požadavků, tradice, osvědčených postupů a podobně, a spíše vítá postupy inovativní, postupy netradiční nebo dokonce nějaké postupy, řekněme, dříve těžko přijatelné a tudíž i odmítané z hlediska oficiálního normativního systému, tak přesto zatím neopouští zcela tuto argumentaci, přestože mám dojem, že stále více slábne. Mám tím na mysli právě spontánně vytvářené zvyklosti nebo spontánně Probíhající obřady a samozřejmě pak na nejvyšší míře, tedy spontánně vytvářené za jistých podmínek právní obyčeje, jako i formálně závazné prameny práva. Tady je zajímavé, že dochází ke snaze o formalizaci těchto spontánních aspektů života společnosti. Typické je to u sepisování etických kodexů, které mají mít doprovodnou roli k právním normám vlastně jakéhosi paraprávního systému nebo zdůrazňování úlohy zvyklostí nebo ustálené praxe a snahy převést je do psané podoby práva a tím se domnívat, že se vyřeší určité nejasnosti při jejich používání a podobně. Co je tedy typické pro tuto oblast, je vlastně nezáměrné Vlastní činností vytvořené pravidlo, které je snaha učinit vlastně vzorovým pro podobné případy a určitým způsobem ho vtáhnout do právního systému. Z hlediska právních skutečností, to znamená těch podmínek, za nichž Vznikají, mění se nebo zanikají práva a povinnosti, právních důvodů jejich existence, vzniku, změny a zániku. Spontánní charakter mají právní události a protiprávní stavy. Nejsou projevy vůle ale je třeba si uvědomit, že stejně jako v tom prvním případě, konec konců to bude určitý záměr spojit vlastně něco, co vzniklo spontánně s formalizovanou podobou působení, to znamená určitý projev vůle specifický tak i zde. Je to konec konců záměrnost projevující se v tom že určité spontánní procesy a jejich důsledky promítneme záměrně do podoby vzniku, změny nebo zániku práva povinností, včetně nových povinností sankční povahy, jak je to u protiprávního stavu. Čili konec konců je to vlastně rozhodnutí normotvůrce nebo Minimálně rozhodnutí jiné autority, zejména soudu, že nějaký proces, který proběhl spontánně, má právní důsledky a tyto právní důsledky jsou vlastně výsledkem propojení této původně mimoprávní skutečnosti s právními normami. A samozřejmě lze uvažovat o míře spontaneity i v širším měřítku. Je to zejména ovlivnění obsahu práva a vůbec nakládání s ním konkrétním společensko-historickým kontextem. Připomněl bych, že oprávněně se uvádí, že stejná právní úprava může mít různé dopady, různé způsoby působení, různé výsledky podle konkrétních společenských okolností. A to i v rámci vývoje, tak i recentně v různých společenských podmínkách. Ekonomických, kulturních, politických a tak dále. To se ukázalo mnohokrát, a důležitým argumentem je i to, že i dlouhodobě platné zákony, včetně ústavních, procházejí určitými interpretačními posuny vzhledem měnícím se společenským podmínkám a nebo tam, kde docházelo k recepci pramenů práva, tak samo prostředí společenské vlastně působilo na chápání těch konkrétních pravidel, čili ten argument převezměte právní úpravu, která se osvědčila jinde a budete mít po problémech, je relativně slabý. Je třeba vždy přihlížet ke konkrétním okolnostem, ve kterých ta právní úprava má být použita, a nemusí působit shodně v rozdílných společenských podmínkách s rozdílnou historií, s rozdílnou úrovní, třeba technologické nebo ekonomické a kulturní vyspělosti a podobně. Z tohoto pohledu je zřejmé, že ve vývoji práva je důležitá otázka právní kontinuity a míry právní diskontinuity. Optimální samozřejmě je, pokud společnost se vyvíjí kontinuálně a tomu odpovídá i kontinuální vývoj práva, jak právní úpravy, tak i určitých postupů, chápání právních institutů, právní praxe a tak dále. To vlastně zdůrazňuje potom úlohu práva jako Stabilizátoru společenských vztahů, přestože si musíme být vědomi, že tato úloha má také své meze a že proměna společenských vztahů a požadavků na proměny společnosti se nutně odrazí i v proměnách práva. A v jeho adaptaci rychle nebo pozvolnější na měnící se podmínky. Ukázalo se, že právo je v některých případech retardačním fenoménem a historicky neobstálo v konečném důsledku. Otázka je, co je vlastně přesně konečný důsledek, ale. Z hlediska nějakého delšího časového působení neobstálo oproti tlaku na změny ve společnosti, obvykle tedy na změny, které mají zvýšit rozsah svobody v té společnosti a snížit, dá se říct, rozsah zákazů a možná vůbec rozsah je právní regulace přinést větší míru svobody a rovnosti. Pokud jde o otázku kontinuity a diskontinuity, rozlišuje se formální a materiální kontinuita, respektive diskontinuita, přičemž není úplně jednoty v chápání těchto adjektiv. Já se kloním k tomu, že formální je spojeno s právními formami. To znamená, že formální kontinuita spočívá na tom, že prameny práva nejsou zásadním způsobem měněny. Dochází vlastně k dílčím postupným změnám spíše menšího významu. Oproti formální diskontinuitě, kdy jsou nahrazovány dosavadní zákony jinými zákony, nebo jsou přijímány nové zákonníky, nebo i dochází k přijetí nové ústavy, používá se někdy rozlišení pojmů změna právní úpravy a proměna právní úpravy. A právě ta proměna právní úpravy. To je ten diskontinuitní moment z formálního hlediska. Pokud je o materiální kontinuitu, znamená to samozřejmě setrvání na hodnotových principiálních východiscích a nebo jejich opuštění a přehodnocení. V zásadě formální a materiální diskontinuita půjdou ruku v ruce. To znamená, že se provádí nahrazení dosavadních zákonů jinými zákony, nahrazení ústavy novou ústavou a tak dále v důsledku společenských zásadních proměn a chce se tedy promítnout tato materiální diskontinuita formálně do základních pramenů práva, ale nemusí to nutně tak být, a to znáte z právní historie, kdy se prosazuje jenom dílčí změna formálních pramenů a zdůrazňuje se určitá formální kontinuita při hodnotové diskontinuitě. Ta se může prosadit například tím, že se změní základ právního řádu, ve kterém se zdůrazňují hodnotová východiska typicky v ústavních normách, a ty jsou pak prostředkem interpretace nezměněných zákonů, zejména těch relativně abstraktních formulací, které tam jsou a tím pádem vlastně formálně ta právní úprava není měněna nebo je jenom dílčím způsobem změněna, doplněna, ale projeví se to výrazněji v té rovině materiální diskontinuity. Je tedy možné si představit samozřejmě i formální diskontinuitu bez té hodnotové. Jo, to znamená, že z těch či oněch důvodů probíhá formální nahrazení jednoho zákona jiným zákonem nebo vytvoření nového právního institutu, který nebyl znám, aniž by to znamenalo. Nějakou zásadní změnu z hlediska hodnot a cílů, které jsou sledovány. Ať už je to prostě nějaký návrat třeba k tradičním institutům nebo prostě požadavek zadání změny zákonů bez toho že by se to vidělo jako proces nějaké zásadní proměny, anebo to je prostě výsledek konkrétního legislativního úsilí, kdy původně zde byla snaha rozejít se s určitou zákonnou úpravou a tedy i z důsledky, které vyvolávala podle názoru těch, kteří předkládají takový návrh negativní, ale v důsledku tedy různých pozměňovacích návrhů, které vrací tedy tu představu zase zpátky, je nakonec přijat určitý kompromis, který se zásadně nelíší od úpravy, která byla dosavadní. Toto bude typické zejména pro určité částečné novelizace zákonů. Pokud jde o povahu změn, tak samozřejmě bude otázkou relativní, zda ty změny budeme chápat jako zásadní, jakési kvalitativní proměny, anebo nikoli. Čili to bude záviset na úhlu pohledu, a budou o tom vedeny rozsáhlé, více či méně argumentované diskuse. Z hlediska krátkodobého často jsou určité změny vnímány jako zásadní, kvalitativní povahy, a z hlediska určitého širšího pohledu z jakési ptačí perspektivy viděno v širším historickém rámci, se může ukázat, že tomu tak úplně není. Na závěr se podívejme na otázku, která je úzce spjata s chápáním práva jako společenského jevu, s otázkou, Účelnosti práva a způsobu zjišťování jeho efektivnosti. My jsme se opakovaně setkávali s tím, že klíčovými hodnotovými atributy práva jsou legalita jako požadavek striktního dodržování zákonů a platného práva vůbec. Za předepsaných podmínek všemi adresáty norem a legitimity jako kritérií pro hodnocení ospravedlnění platného práva. A na přelomu 19. a 20. století sílí názory, že tato dvě hlediska, tyto dva přístupy, v krajní polaritě odlišující právní, pozitivistický a přirozenoprávní přístup v těch čistých podobách, dáli se to takto označit, nejsou dostatečné, že je třeba se zabývat také tím, co vůbec je účelem práva nebo jaké jsou účely práva, Uvedl jsem, že tím základním účelem je vlastně stabilizace společenských poměrů, ale naznačil jsem, že těchto účelů je více a že nelze se smířit jenom s tím, že existují stabilní poměry bez ohledu na to, jaký je obsah právních pravidel jaký je reálný způsob působení práva a že je třeba se zabývat otázkou právě těchto účelů, účelností v právu a šířejí otázkou jeho efektivnosti. Je to vlastně konstruováno jako nějaký třetí pohled na Kriteria práva, spojený právě s představou, že právo působí ve společnosti, je samo ovlivněno touto společností a že můžeme zjišťovat, do jaké míry právo naplňuje ty účely, které jsou s ním spojeny, nebo jak se postupně krystalizuje tato problematika, do jaké míry je efektivní konkrétní právní regulace a působení práva ve společnosti vůbec. Tento pohled ve 20. století zesílil a dnes tvoří asi prakticky rovnocený přístup k těm dvěma základním s tím, že, jak jsem už připomněl, došlo zároveň k určitým posunům v pojetí právního pozitivismu a přirozenoprávních přístupů k právu ve smyslu jejich sociálního pojetí. Širší pojetí právního pozitivismu vlastně zdůrazňuje Společenský základ práva a nechápe jej jenom jako určitou zcela samostatnou kategorii, která nijak nesouvisí se společností. A teorie přirozenoprávní se postupně vyvíjí v tom směru, že základem toho, co je přirozené, je společenský konsenzus určitá schoda, která není zcela neměná na tom, co chápat jako přirozené, to je vlastně obecně přijatelné a v tomto směru legitimizující. Pokud jde o uznání toho, že právo plní určité účely, má určité společenské funkce, je vlastně ve společnosti nezbytné jako jeden ze subsystémů společnosti. Na tom je, myslím, v zásadě schoda. Ale není schoda a myslím si, že to bude ještě dlouho krystalizovat na tom, jak hodnotit míru efektivnosti působení práva, zda klást důraz na účely nebo chcete-li cíle právní regulace a jaký je jejich vztah k zájmům a potřebám ve společnosti a hodnotám, nebo zda klást důraz na Náklady, které jsou způsobením práva a institucí, které jsou nezbytné k vytváření a zabezpečování právních norem, nebo zda zvolit nějaký multifaktorový přístup nebo multifunkční a jak vlastně pak reálně zjišťovat míru efektivnosti. V zásadě nejjednodušší se jeví koncepce, která bývá často označována jako cílově výsledková. To znamená, že máme určité cíle, včetně těch finálních cílů, hodnot, a poměřujeme vlastně dosahování těchto cílů, čili jaké výsledky se dosáhly. Demonstrujeme to na příkladu zvyšování vzdělanosti a kvalifikace lidí, kdy si vytýčíme třeba na 20-30 let dopředu, jakou míru formálního vzdělání a kvalifikace je třeba dosáhnout. Obvykle v komparaci s jinými Státy v určitém smyslu se třeba domníváme, že jsou vyspělejší a že právě zvyšování vzdělanosti a kvalifikace lidí je důležité pro rozvoj společnosti a pro zvyšování její úrovně v různých směrech. A můžeme samozřejmě vyhodnocovat, jestli se zvyšuje počet absolventů středních škol, vysokých škol. A můžeme tedy v tomto smyslu pak konstatovat, že se daří dosáhnout těchto cílů a ty výsledky jsou na místě. Jsou tedy uspokojivé, právo působí efektivně. Určitým problémem tohoto přístupu je jednak relace mezi cíly navzájem. To znamená, to, co jsem naznačil, zdá sledováním jednoho cíle nepotlačujeme jiné nebo nevěnujeme dostatečnou pozornost jiným cílům. Typicky třeba. Nejenom v České republice, v řadě států se projevující nedostatek určitých profesí, zejména tedy založených na učňovském vzdělávání nebo neúplném středním vzdělávání zaměřeném spíše prakticky, které právě při zdůrazňování té kvalifikace vyšší se může ukázat potom jako nepokryté. A naopak, jako kvalifikace dosažená třeba formálně bez náležitého zvýšení úrovně vzdělání, která byla sledována. Čili určitá, určitý rozpor mezi cíly, respektive i vztah cílů a potřeb. Zda tedy ty cíle vlastně naplňují určité potřeby a to nejenom samou osobě potřebu vyššího vzdělání významné části populace. A to zejména třeba jenom v tom formálním měřítku. Druhým takovým problémem, který se tady ukazuje, je míra nákladů. Že to cílově výsledkové pojetí nezohledňuje dostatečně jaké, náklady to naplňování příslušného cíle mělo a zda bylo možné dosáhnout stejného cíle při nižších nákladech, protože efektivnost by měla být spojena právě i s poměřováním nejenom cílu a výsledků, ale i nákladů, které jsou spojovány s dosažením tohoto cíle a alternativ, které které tady obvykle jsou. Další takovou otázkou je problematika faktorů, které působily na dosažení cíle. Je to sama právní úprava, která zavedla nějakou pozitivní nebo negativní nebo kombinaci motivací, vytvořila tedy právní prostředí, které vede k naplňování cíle, anebo to jsou jiné faktory, třeba samo společenské prostředí. Důraz na vzdělání by v tomto případě vedl k vyššímu zájmu, aniž by to muselo být právně specificky podporováno a Samozřejmě i materiálně a tak dále, nebo abych tak řekl, jestli je možné odpreparovat ty různé faktory, které působily na dosažení určitého cíle, nějakou prostě multifaktorovou analýzou. Na základě těchto úvah se jako Kontrární pojetí postavilo především to nákladové pojetí, rozvíjené samozřejmě zejména z hlediska ekonomických přístupů k právu. To je, nakolik nákladné bylo dosažení určitého výsledku, nakolik tedy lze dosahovat srovnatelných výsledků s daleko menšími náklady. Tady hlavním problémem tohoto přístupu je, že v oblasti práva v některých případech nezáleží na vyložených nákladech a je třeba dosáhnout určitého cíle v podstatě bez hledu na vynaložené náklady. To vidíme do značné míry v posledním roce. Samozřejmě, i k tomu je možné se postavit kriticky, zejména tedy se snažit odlišit náklady materiální nebo v úzkém slova smyslu od dalších nákladů, které se projeví například ve ztrátách z hlediska dlouhodobé činnosti. To zná, určité aktivity jsou potlačeny, utlumeny, dochází k. Nárůstu problémů v určitých segmentech života společnosti, nárůstu nezaměstnanosti, krizi v určitých odvětvích ekonomických a atd. Tak a také z hlediska širších, širšího pojetí nákladů, zejména se uvažuje o. A to bez ohledu na nějaké mimořádné situace, o nákladech, které jsou spojeny s vynaložením času. A to nejenom z hlediska institucí. Celkem zjevně jsme svědky toho, že se vytýčí nějaké nové cíle, tomu odpovídající právní úprava, a pak se i hned samozřejmě vyžaduje zvýšení počtu úředníků nebo dokonce zřizování nových úřadů, které prostě mají zabezpečit tuto právní úpravu, její naplnění. Ale z hlediska času těch adresátů norem, z hlediska jejich vytížení při plnění těch zákonných povinností, které jsou uloženy. A na základě toho uh, úvahy pak směřují k tomu, aby se pracovalo s určitými funkcemi práva, funkcionálním pojetím působení práva ve společnosti a mírou jejich naplňování. V podstatě jsem už uh, řekl, že těmi základními funkcemi jsou funkce regulativní, funkce právní jistoty, funkce výchovná, ale také funkce sociální kontroly prostřednictvím práva a lze eventuálně hovořit o dalších funkcích. Tady ovšem je otázkou, jak exaktně zjišťovat naplňováním těchto funkcí Zřejmě bychom to mohli učinit na příkladu nějakých konkrétních právních úprav, kde bychom mohli v další časové řadě sledovat, jak se tyto funkce naplňují, Ale... Je to problematika, která spíše je hodnotitelná negativně než pozitivně. Jsou to přístupy, které najdeme někdy obdobně v tom, čím jsme končili minulou přednášku, to znamená k hodnocení, zda určité rozhodnutí nebo určitá činnost jsou nebo nejsou spravedlivé. A kde dovedeme spíše říci, toto je nespravedlivé nebo zcela zjevně nespravedlivé rozhodnutí. Tak i zde z hlediska efektivnosti, kde ten prvek hodnot je zakomponován jako jeden z důležitých faktorů, ale nikoli tedy výlučný, dovedeme říci, toto je zcela zjevně neefektivní. To by byla úprava buď nadbytečná redundantní, kdy vůbec ta úprava tedy není potřebná a stejně už bez ní by se dosahovaly určité cíle a naplňovaly vlastně ty požadavky, které jinak s právem spojujeme anebo vůbec působením normativních a institucionálních systémů ve společnosti, a ta úprava je naopak obsolentní, že vlastně není schopná vyvolat následky, které jsou s ní spojovány, buď od začátku, a nebo z pravidla, protože se změnily podmínky, ve kterých ta úprava původně byla přijata a tedy nemůže už působit. Takže jsme schopni asi takové ty krajnosti říci, ale exaktně říci: tady vlastně by se dalo mluvit o 97% efektivnosti a tady jenom o 38% a podobně. Těžko můžeme, protože tady právě bude důležitá i ta otázka vůbec výběru kritérií. Efektivního působení práva ve společnosti. Lze tedy říci, že sama otázka účelnosti právní úpravy, účelnosti konkrétního způsobu právní regulace je otázkou důležitou, otázkou, kterou si musíme klást, ale Exaktní zjištění, tato zákonná úprava, toto rozhodnutí v konkrétní věci nebo rozhodnutí, které se stalo východiskem pro řešení určitých situací, je přesvědčivě efektivní a není možné volit jiné řešení, pokud chceme, aby bylo vlastně optimální, je obtížné. Je to spojeno konec konců i s určitým subjektivním přístupem k právním normám a právním principům a hodnotám. Jistě to má své meze, tento subjektivní přístup, ale je nutné vždy připustit, že to, co bude jeden vnímat jako úpravu správnou, efektivní, bude někdo jiný a možná nejenom z hlediska nějakého hodnocení Cine et Studio, ale prostě z hlediska svých zájmů bude tvrdit, že je neefektivní a že takováto úprava neměla být nikdy přijata. Já vám děkuji za pozornost. Možná bych skončil takovým závěrečným zhodnocením pohy práva ve společnosti v tom smyslu, že je to opačné, než je hodnocení ohně. U ohně se říká, že je to dobrý sluha a zlý pán úpráva by mělo z hlediska vývoje a rozvoje společnosti platit opak. Právo je dobrý pán a špatný sluha. Ještě jednou děkuji za pozornost a někdy nasledanou.